Já to prostě zkusím tak jako z fleku úplně. Ještě všeobecně k tomu učení a k úloze a o čem to vlastně všechno je, protože my, když slyšíme učení, tak si obvykle vybavujeme reminiscence na něco, co známe. No a tady to je něco úplně jiného. A v podstatě říká, že je jen jedno já. Že ve skutečnosti není víc různých já skutečných. Ale je spousta iluzorních. Iluzorních v tom smyslu, že to je něco. Ne? Za normálních okolností ten koncept já vytváříme z toho, co jsme prožili. Takže máme vzpomínky na prožitky, případně představy budoucích prožitků. A z nich duch tvoří to náhradní já. Které vlastně neznamená nic jiného, než výklad světa ve vztahu k bytosti. Což je důležitá funkce, protože jinak by ta bytost byla bez orientace ve světě. No, a když se tedy považuji za ten duchovní výtvor, tak v ten okamžik to jde zároveň, jakoby nevím, že já jsem já, ale myslím si, že jsem to, co si myslím, že jsem. Ačkoliv to, co si myslím, že jsem, to je takový velice mlhavý a právě se stává vlastně jenom z toho výběru těch vzpomínek a představ. A výkladu toho všeho. Tak řekněme, že ta hypotéza pracovní, že by byla pravdivá a že ty pradávné prameny sdělují něco pravdivého. A vlastně třeba, když vezmeme Védy, tak esence celých Véd je shrnuta v jedné větě, která zní, to rozumí teda vlastně všichni, tatvam asi, tvam, ty, asi, si, to, ty, si. A tím je míněno, že to, ty, jsi. A teď samozřejmě je to kontraintuitivní, protože dokud se považuji za ten koncept, tak mi to takováhle myšlenka připadá vlastně přinejmenším uhozená. Ne, protože ten koncept
že jsme zvyklí uvažovat ovšem v rámci toho konceptu, který vlastně se stal naším světem. Takže si všechno vykládáme, to znamená každé duchovní učení, na které někde narazíme. Vcucneme do toho kontejneru té představy, který obýváme. A všechno vykládáme v kontextu té představy. A takže všechno, co v kontextu té představy děláme, možná i proto, abychom ji jakoby unikli, děláme v kontextu té představy, vede to od ničeho k ničemu. Protože jedna zásadní věc, pokud je tenhle výrok pravdivý, a to učení, o kterém mluvím, říká ano, on je pravdivý, a dokonce je možno to spatřit, ukázat, dokázat, prokázat za pomoci myšlení, které ovšem je nejprve potřeba oprostit od té představy, že myslící bytost je duchovní koncept. Ale že to lze za předpokladu, že ten hledající přináší sebou odpovídající předpoklady. V podstatě by se dalo možná tak názorně jako říct v okamžiku, kdy poznal beznaděj toho hledání, tak se může stát, že ho navštíví to učení a on ho rozpozná, jeho hodnotu, a začne svoji mysl zaměřovat na to učení, což ho dříve nebo později oprostí od těch konceptů, od toho ztotožnění s koncepty. A proč by to vůbec, proč by jako vůbec člověk měl o tom přemýšlet, nebo se tím zabývat? Je to, že učení říká, tohleto skutečné já, které jsi, není pojmenovatelné, ale máme různá slova, která na ně odkazují. Plnost, věčnost, láska, bezmeznost. A pokud toužíš po něčem z toho, po lásce, bezmeznosti, blahu, tak to znamená, že jsi v područí toho duchovního konceptu, to znamená, považuješ se za duchovní koncept, protože kdyby jsi se nepovažoval za duchovní koncept, tak by si věděl, že to blaho, bezmeznost a láska, po které toužíš, jsi.
To znamená, když si uvědomíš, že to, co vlastně hledáš, ty ještě třeba nevíš, že to jsi. Ale tehdy, když si uvědomíš tu beznadějnost toho, když si uvědomíš, že ti nikdy nic, nikdo na té cestě, dospěš do bodu, kdy zjistíš, že žádný učitel, žádný prameny, žádný studium a žádný bádání tě nedostane dál než do nějakého pomezí něčeho vytouženého a jenom dočasně. A v principu se jedná o to, je velice důležitý bod, který o kterém se teď zmíním. Pokud je to tak, že existuje jenom jedno já, jedna skutečnost, jediná, samojediná, která prožívá všechno ve všem, a to jsem já, ta skutečnost, která prožívá všechno ve všem, která prožívá tohle tady v tom a to tam v tom. Tak pokud to tak je, a pokud vede cesta k tomu pouze řekněme, pokud to tak je, tak jsou dvě možnosti. Buď to chápu a následovně pak vím, anebo to nechápu a nevím. Víc možností není. A to učení má úlohu pomoci tomu, kdo opravdu chce poznat a pochopit, že to tak opravdu je a že to, co předtím v té mysli zaujímalo to předchozí iluzorní centrum světa, se rozplyne. Takže člověk už nepovažuje to dosavadní centrum za centrum, protože ví sám, že je těžiště všeho. Ale ne já člověk, ale každý člověk. A to je velice subtilní, to je opředeno subtilními pavučinami nevědomosti, které je potřeba postupně odkrývat, aby člověk zjistil, že to byly vůbec jenom pavučiny, protože do té doby to představuje pro něj svět. A v tom okamžiku, kdy se tohle stane, že to učení člověka dovedlo nejprve k schopnosti o tom začít uvažovat a později k poznání, že to tak je, protože to vědění se potvrzuje samo volně, protože to vědění vlastně, jelikož se týká naší nejbytostnější podstaty, tak samozřejmě o něm vždycky víme
nebýt těch pavučin, které jsme považovali za skutečné. Já myslím, že jsem chtěl ještě asi 1000 důležitých věcí a teď se podívám. Ježiš, 15 minut lidi. Ty, tak to jsem teda. Tak hele, já jdu už za 100 teda. Tak se mějte moc dobře. A do příště.